příprava na smrt vypadá následovně. Půjdu zase zpátky. Vemu si tady jeden dynamit. Říkám jeden. Potom potřebuju redstone. Potom potřebuju sežrat jabko, aby mi tady nepřekáželo. Tak. Vemu. Nebudu potřebovat. Vlastně tady nějakou prázdnou bednu. Moc prázdných beden není. Tohle nechci. No. Tak. Teďka. Potřebuji si totiž ještě něco vyzkoušet. Mohu vyzkoušet tady někde. Kůň už se zase stěhuje pryč. Takže když si vezmu dynamit, teďka. Počkat, můžu tohle dávat na zeď? Nemůžu. Potřebuji zkusit, že když dám dynamit sem. Já to tady nechci odpálit. Ale teď je to jedno. Když dám dynamit takhle do výšky. Já to potřebuji vidět. Tady je nějaký, to je dobrý místo. Asi možná. Co to bylo zase. Tak takhle. A teďka když ho zapnu, jestli on spadne, anebo jestli bouchne na tom. Takhle. Počkat. Tohle nechci. Tohle taky nechci. Takhle. Sem bych mohl dát. Abych si utíct taky. Sem bych mohl dát tlačítko, jenže já nic nemám. Tlačítko se dělá ze dřeva. Kam jsem dal dřevo? To zmáčknu. A kdyby to spadlo, tak by to bylo nejlepší. Jo, tak je to dobrý. Takže teď potřebuju zaminovat svůj barák. Všechno tady pohřbít. Ještě si ho naposled prohlídnu. Že tady nemám dodělanou ani tu hezčí zeď. Bambus si už ani sklízet nebudu. Co pak mám tady? No. Takže musím vymyslet odpalovací systém. Znamená, že to bude někde na střeše. To abych si vzal nějaký tady zase hlíny. Podíval se, jak to tam vypadá.
potřeba tady někam do prostředka. Tady bych to takhle natáhl. Že bych to zapnul a rychle zdrhnul. Tady bych to udělal takhle tady. Tady bych udělal zapnutí. Můžu běžet do zádu? Nemůžu. No, tak se to zjednodušuje. Tak tady bych to zapnul a začal bych zdrhat. Ono by to spadlo dolů. A teď by to vybouchlo. To je akorát. To je dobrý plán. Tak dejte mi dynamity. Doufám, že to propadne. To by mělo. No. Takže... takhle. To spadne sem dolů. Bude další. Sakra, to je velká krabice. Musím to nějak podminovat. Aby to všechno došáhne to tam určitě, jo. Aby to všechno takhle mělo dosah a chytlo to. Tak, opty tři kostičky, to by mělo být v pohodě, tady mi to nevíde. Můžu to dát na strop? Můžu, je to paráda, tady je to o dvě. Kytka mezi dynamitama, tak se mi to líbí. Sakra, barák plnej třeskavin. No jo, tak se mi to líbí, sem to nedám. Oj, to je pohled. Spadne, tady to začne bouchat, dobrý. Takže já to dám sem. To zavřu. A teďka, když do toho klepnu, tak ono to bouchne. Mám takový dojem. Abych do toho si dal pozor, abych do toho neklep. Takhle. Tady to vypadá dobře. Tady tomu bude chybět nahoře, takže já přidám sem. Bude to trošku mimo, ale to nevadí. Tak kolik jich mám? 47, to ještě dost. To můžu tady trochu naplnit víc. Tady ty pece, ty budou tvrdý, tak tam trochu přidám. Tak. Ale ono se to může dávat nad to, jo. Nad bednu. Dynamit. Odvírat to radši nebudu. Kdo ví, co by se stalo. Roh, ten bude tvrdý, ten taky zaminuju. Takhle. No, ještě tady dáme ke stropu něco. Tak, tady nějaký velký místo, tak ještě sem. Sem by se taky něco hodilo. Sem taky. Tady už je toho dost. Takhle. Dobře, tak sem taky, no. Tady ucpu. Tak to dám trochu hustějiš, no. Aby se neřeklo. Do postele. Ono už se smívá. Asi brzo bude. Tamhle.
takhle trošku doprostřed. Počkat. Ne, ono do toho nejde vlastně. Nebo jde, nevím. Praštit, aby to bouchlo. Tak. Já se tady ještě vyspím v tom dynamitovém doupěti. No, vypadá to zajímavě. Kolik jich mám? Ještě hodně. Sakra, to bych mohl naplnit celý. Až bych to podminoval ještě ze spoda trochu. To bych taky mohl. Jenže ono vybouchne podlaha, pak by to spadlo stejně sem dolů. To nebudu tady podminovávat. No, ještě musím udělat jednu věc zlou. To prostě vyplním celý. Protože jak tak koukám, no těch diamantů, dynamitů docela hodně. Takže střecha bude celá z dynamitu. To je zajímavý design, to ještě nikdo nevymyslel. Udělat si střechu z dynamitu. Vymýšlej tisíc různých druhů kostek. Ale aby si dali dynamit na střechu, to ne. Tak ještě 14, takže sem se něco vejde. Ještě na zem a do prostředka a aby tady nějaký sloup byl a okno zazdím trochu tady taky ten roh musí být trochu vyplněný, bedny se musí pořádně rozlítnout a poslední dynamit bude sem, tak a teď hej, úterý, mám pro tebe dárek. Já vím, že hledáš vozejka, chtěl by si zdrhnout, ale bohužel. A sednu a jedem. A hlavně, prosím tě, nekousej do dynamitu. Au. On se tam nevejde. A vejde. Sakra, ale sem se nevejde. Ahoj, jak se máš? Chtěl bys ven, viď? Smůla. To nevypadá zrovna. Nekoukej tak smutně. Teď to bude sranda. Otoč se. No. Ten se přišel podívat. Prasák. Takže natáhneme vedení. A tohle bych potřeboval nějak zničit.
speciálně. Aby to tady nehyzdilo. Ježíši Maria. Lopatou to skopu, tak. Tak. Teď jsem tam čudl. Já ho sem nedám. Já ho na tenhle půl blok nedám. Tak to budu se udělat jinak. Vy zraky, no počkat. Co to tady na mě zkouší? Když tohle je normální blok. Tak proč na to nejde dát? No dít na to jde dát. A sem. Sem to nejde. Proč sem nejde dát tlačítko? Divný. Jsem připraven.